Tepelné elektrárny. Ročně se v České republice vyrobí v tepelných elektrárnách asi 51 terawatthodin elektrické energie, což je asi 59% z celkové výroby. V tepelných elektrárnách je instalovaný výkon asi 12 gigawattů, což je asi 58% z celkového instalovaného výkonu všech elektráren v České republice. Existují různé typy tepelných elektráren, jako například kondenzační elektrárna, elektrárna s paroplynovým cyklem, teplárna a podobně. Zaměřím se na kondenzační elektrárnu. Nakreslím základní technologické schéma. Je zjednodušené, je bez příohřevu, páry a vody. V kotli se spaluje uhlí a vyrábí se pára. Pára jde do přehřívače. Přehřívač je umístěn ve spalinové cestě a dojde tam přehřátí páry. Na výstupu z přehřívače páry je teplota asi řádově kolem 540 stupňů. Snažíme se, aby ta teplota byla co možná nejvyšší, aby ta elektrárna měla co největší účinnost. Například u největšího bloku tepelné elektrárny v České republice největší blok má výkon 500 MW a je umístěn v elektrárně Mělník 3. Má teplota na výstupu z přehřívače asi 540 stupňů Celsia a tlak 17 MPa. 540 stupňů Celsia a tlak 17 MPa. 17 MPa převedeno na bary je asi 170 barů, nebo po staru bychom mohli říct 170 atmosfér. Někdy se snažíme, nebo v některých elektrárnách dokonce se dosahuje i vyšších tlaků. Maximální tlak, který se používá, je asi 22 MPa. Přehrátá pára jde přes nějaký regulační ventil do turbíny. Turbína má vysokotlaký díl a nízkotlaký díl a ještě má ty odbočky, kde dochází při ohřevu. Nebudu zde kreslit. Na turbínu je připojen generátor. Jedná se většinou o synchronní generátor, který má dva póly a 3000 otáček. Z turbíny jde pára, kondenzovaná pára do kondenzátu, kde ta pára skondenzuje, tady máme kondenzátor, kde skondenzuje na vodu a pomocí čerpadla kondenzátu se dostane do nějaké nádrže kondenzátu, kde máme nějakou nádrž. A z nádrže přes čerpadlo napájecí vody, přes nějaký ohřívač, ekonomizér, jde ta voda do kotle. Důležitá součástka je ten kondenzátor, podle toho kondenzátoru se taky jmenuje kondenzační elektrárna. Do toho, v tom kondenzátoru dochází k té kondenzaci vody, musíme tam mít ještě chladící okruh chladící vody, který většinou jde do nějaký chladící potom věže, chladící věž, chladící voda. Zde u toho, ta pára, která vstupuje do toho kondenzátoru, má asi 300 stupňů a tlak asi 4 kilopaskaly, takže tam velký podtlak. Jo, normální tlak ve vzduchu je řádově kolem 100 kilopaskalů. To znamená, že to jsou 4 kilopaskaly, takže jsou to 4 desetiny vlastně atmosférického tlaku. Na ten tlak je to velmi, ta účinnost celé té turbíny, na ten podtlak je velmi citlivá.
protože my potřebujeme mít, aby vlastně tady byl co možná největší rozdíl tlaku, protože na tom rozdílu těch tlaků závisí ta účinnost. A když se zde třeba změní ten tlak o 1 kilopaskal, jo, což je vlastně setina atmosférického tlaku, tak už ta účinnost té turbíny se změní asi přibližně o 3%. Jo, takže pokud by ta turbína měla, řekněme nejčastěji, ten blok té turbíny má výkon kolem 200 MW, takže pokud tady změníme ten tlak o 1 kilopaskal, to znamená, že o tu jednu setinu vlastně tlaku, atmosférického tlaku, tak by to znamenalo vlastně ztráty nebo změnu výkonu o 6 MW. Ta chladící voda, která tady prochází, tak to množství poměrně velký té chladící vody. V podstatě zde protéká řádově, ještě se k tomu dostaneme, řádově u takového bloku 200 MW, řádově kolem 13 kubíků za vteřinu, takže taková malá říčka. Ta elektrárna je velmi složitý technologický celek a můžeme si to rozdělit do několika technologických okruhů, technologické okruhy. A můžeme si k tomu říct nějakou bilanci. První věc je palivo. Jako palivo se nejčastěji používá hnědé uhlí a toho paliva potřebujeme velké množství. Přibližně potřebujeme na 1 kWh přibližně potřebujeme 1 kg uhlí. Je to energetické uhlí, takže takovým uhlím by se nedalo asi topit doma v kamnech. Jo, je to takový prostě, je to energetický uhlí, prostě řekl bych taková břečka. Jo. Tak, když to spálí, to uhlí tam musíme dostat do té elektrárny a protože to je velké množství, tak v podstatě můžeme to tam dostat. Pokud by ten uhelný důl byl poblíž té elektrárny, to můžeme dostat po nějakém pásovém dopravníku. Ten pásový dopravník se vyplatí tak do vzdálenosti asi 15 km. Pokud ta vzdálenost je delší té elektrárny, pokud ta vzdálenost mezi elektrárnou a tím dolem je větší, tak můžeme to tam dopravit lodí, to je nejúčinnější. Na lodi se vydá asi přibližně 1000 tun. To znamená, že v případě 200 MW bloku jedna loď, plná naložená loď nám vydrží na nějakých, když to spočítám, na 5 hodin provozu. Nebo to uhlí tam můžeme přivést pomocí železničních vagónů. Na jeden vagón se přibližně vydá asi 50 tun uhlí. To znamená, že pokud máme 200 MW blok, tak potřebujeme na hodinu mít 4 vagóny. Nebo to uhlí můžeme také přivést pomocí nákladních automobilů s přívěsem na takový nákladní automobil s přívěsem se tak přibližně vydá 25 tun uhlí, takže v tom okamžiku, pokud bychom měli 200 MW blok, potřebujeme mít každou hodinu, aby tam přijelo 8 nákladních vozidel s přívěsem. Další okruh je škvára popel. Spálením 1 kg uhlí, znamená, že pro výrobu 1 kWh, vznikne asi přibližně 0,3 kg škváry a popela. To znamená, že můžeme v podstatě říct třetinu toho, co tam dovezeme, tak třetinu toho zase musíme někam odvést na nějakou skládku. Další okruh je okruh páry a vody, tedy tady zde nakreslený, voda pára. Jedna kilowatthodina, na jednu výrobu 1 kilowatthodiny potřebujeme přibližně asi 4 kg páry. Abychom tu páru skondenzovali, potřebujeme mít přibližně na výrobu 1 kWh 240 litrů chladící vody. Takže to spočítáme třeba u nějakého 200 MW bloku, když máme 240 litrů na potřebu chladící vody na výrobu 1 kWh, takže za hodinu potřebujeme mít 240
krát 200 tisíc, což je 4 miliony 800 tisíc litrů za hodinu. Když to podělíme 3600, tak dostaneme asi přibližně 13,3 tisíce litrů za vteřinu, což je 13,3 kubíků za vteřinu. Jo, to znamená, že taková nějaká menší říčka. Další okruh je okruh vzduchu a kouřových plynů. Vzduch a kouřové plyny. Na výrobu 1 kWh potřebujeme mít asi přibližně 6 kubíků na to spálení toho uhlí a při tom spalování tam vznikne ještě další kubík spalin. Takže v podstatě vznikne při výrobě 1 kWh vznikne asi 7 kubických metrů plynu. Zase, když to spočítáme, nějaký pro nějaký blok 200 MW, co je 200 000 krát 7 je 1 400 000, pokud to podělíme 3600 a ještě 1000, 3600, když to podělíme, dostaneme asi 390 kubických metrů za vteřinu. Ty kouřové plyny a ten vzduch, hlavně ty kouřové plyny, se musí vyčistit od popílku. Tak pokud to chceme vyčistit od popílku, tak můžeme použít nějaký mechanický filtr. Tak většinou ty mechanické filtry jsou založený mechanický filtr na principu cyklonu. Je to válcová nádoba, která je uspůsobená tak, aby když tou válcovou nádobou prochází ten plyn, došlo tam k výřivému pohybu, zde přichází ten plyn a ten plyn zde vlastně proudí kolem dokola té prostřední trubky, která slouží pro odcházení toho plynu, tak to odchází nahoru a jak tam dochází tomu výřivému pohybu, tak díky odstředivým silám ten popílek naráží na ty stěny ty válcové nádoby, kde se vlastně zpomalí a jak se zpomalí, tak vlastně spadne dolů. Jo, takže to je nějaký mechanický filtr, cyklon se tomu říká. Další možnost, jak se zbavit popílku, je elektrostatický filtr. Elektrostatický filtr. A je to statický filtr. Zase existují různé provedení, na kreslím jedno provedení. Je to v podstatě válcová trubka, poměrně dlouhá, asi 4 metry dlouhá, která má ve prostředku té trubce, tady odchod pryč, tak zde přichází kouřový plyny, zde přicházejí a zde ty kouřový plyny odcházejí a ve prostředku je záporně nabitá elektroda, tam má asi průměr 3 mm, je tam přivedeno minus 60 kV pod vysoké napětí a ta trubka, to je ta vnější elektroda, trubková elektroda, to je kladná elektroda, ta kladná elektroda je uzemněná a v okamžiku, když tam přijde ten popílek, on se nabije, dostane záporný náboj, ty částečky toho popílku a jsou přitahovány na tu kladnou elektrodu, kdy se přitáhnou a jednou za čas se prostě do toho klepne a ten popílek spadne dolů. Většinou v té elektrárně není jenom jedna ta trubka, ale je tam celá prostě baterie těch trubek. Další problém je ten, že ty kouřové plyny při tom spalování toho uhlí obsahuje síru, vznikají tam oxidy síry a těch se potřebuje prostě zbavit. Tam je několik možností, buď se vezme vápenec, který se rozemele, a přimíchá se do toho uhlí a přímo se spaluje uhlí i s tím vápencem. A pak ten vápenec na sebe váže tu síru, ale to je nevýhodný, protože pak se to nedá vlastně ty zbytky nějakým způsobem pořádně využít. Nebo se používá takzvaná mokrá vápencová vypírka. Je to nádoba, mohli bychom říct nějaký reaktor nebo spíš pračka vzduchu, kde do té nádoby
přichází tam ty kouřové plyny a je tam nějaká sprcha a ty kouřové plyny se sprchujou vápencovou suspenzí. Tady je nějaká vápencová suspenze. Vápencová suspenze. Tady se to sprchuje, ty plyny. Znamená, že je to rozemletý vápenec ve vodě, který se tady pustí z takový sprchy, se to spouští dolů a ty plyny procházejí přes tu sprchu a zde odchází ty kouřové plyny pryč. Jo, takže to jsou ty kouřové plyny. Plyn. A tady je taky kouřový plyn. Vstup. Tady je vstup, tady je výstup. Navíc, ještě do té pračky je zavedený vzduch, že se přes kompresor se tam hání vzduch a dochází tam chemické reakci a vzniká v podstatě sádra, která se tady může odvádět. Vzniká sádra. Sádra. Sádra má chemický vztah CaSO4×2H2O. Je to v podstatě hydratovaný síran vápenatý. Tady samozřejmě musíme nějaký vápencový hospodářství, znamená, že tady část ty vápencové suspenze spadne dolů nevyužitě, tak se to zase samozřejmě přes nějaký to hospodářství se to dovede zase přes nějaký čerpadla, se to dovede nahoru. Pokud bychom tady měli vzít nějakou bilanci, tak první k těm kouřovým plynům. Pokud by tam nedocházelo k tomu odcíření, tak při tom spalování vzniká záží samozřejmě na typu uhlí od 5 do 7 gramů těch oxidů síry na 1 kubický metr. Když si spočítáme to množství těch plynů, jak jsem říkal, že 7 kubíků plynu na výrobu 1 kWh, a když si spočítáme, když máme nějaký standardní blok, řekněme 200 MW, takže když si to spočítáme 200 MW krát 7, 200 MW převedeno na kilowatty je to 200 000, krát 7 je 1 400 000. Ještě když to vynásobíme těma třeba 7 gramy, tak z toho nám vyjde, že, a upravíme to, tak nám vyjde, že za hodinu z toho komína by prostě vylítlo nějakých asi 10 tun oxidu síry. Jo, pokud by tam nebylo to ocíření. V okamžiku, když tam zavedeme to ocíření, je poměrně účinný, takže vznikne nám u těch odcházejících plynů zase už tam bude nějaká taky oxidy síry a mnohem míň, řádově tak asi 20krát míň těch oxidů, řádově se udává většinou, že to je do 0,4 gramů na kubický metr. Takže když to propočítáme pro nějakou 200 MW elektrárnu, tak stejně nám z toho komína vylítne řádově asi půl tuny oxidu síry za hodinu. Co se týče tý vápencový suspenze, kolik toho potřebujeme, ten vápenec se těží v lokalitě Beroun, dováží se to do těch elektráren většinou vagóny a potřebujeme řádově asi 25 gramů, 25 kilogramů na 1 kWh. Takže v podstatě pro nějaký 200 MW blok se jedná o nějakých 5 tun na hodinu provozu. Ještě chemický vztah, ta vápencová suspenze, ten vápenec má chemický vzorek CaCO3. Tady dopíšu ještě tu bilanci. Přibližně ty sádry se nám vyrobí, ještě to jsem tady neřekl, my při tom procesu přibližně vyrobíme asi 0,07 kg na 1 kWh. Takže výsledek je ten, že pro nějaký 200 MW blok se každou hodinu vyrobí asi 14 tun sádrovce. Ta sádra se pak může použít pro stavební účely. Na závěr bych řekl ještě nějakou výkonovou bilanci. Nesmíme zapomenout, je to složitý zřízení. Ta vlastní spotřeba té elektrárny,
vlastní spotřeba elektřiny, vlastní spotřeba asi 11%. Jo, takže i ta sama elektrárna patří mezi největší spotřebiče elektrické energie. Pokud bychom brali celou účinnost celé elektrárny, tak ta účinnost se pohybuje, účinnost té kondenzační elektrárny se pohybuje kolem 30 až 40%. Jedná se teda samozřejmě o tu kondenzační elektrárnu. Pokud použijeme nějaký jiný typ ty elektrárny, pak ta účinnost tam může být vyšší. Tady bych chtěl jenom říct, že ta účinnost, že tak nízká účinnost, tak to je daný především tady tím technologickým okruhem té turbíny a toho kondenzátoru, protože samotné spalování v tom kotli, to uhlí, tak ta účinnost toho spalování asi je kolem 90%, 92%. Jo, takže to vlastní spalování má poměrně velkou účinnost, ale bohužel tu elektrickou energii vyrábíme přes tu turbínu, přes tu páru, musíme to zkondenzovat a tím nám se prostě sníží ta účinnost na nějakých 30 až 40%. Děkuji za pozornost.